Poprvé v novodobé historii opravené knihovny města Hradec Králové ožila střecha tohoto objektu. V rámci celorepublikového turné na střechách ho doslova zaplnila muzikou a fanoušky kapela Opět a Radeček. No parádní, každá ta střecha je jedinečná a hlavně zjišťujeme, kolik fakt dobrých prostorů a krásných střech po republice je, tak my jsme rádi, že už na tom prvním turné jsme jich pár objevili a že skvělí lidi, kteří nám umožnili hrát na různých střechách, se objevili, včetně Hradce. No a to je nádherný a vlastně je to i zastřešený, což je taky dobrý. Divákům nevadilo ani poměrně chladné počasí, protože si mohli vypůjčit deky. Vedení knihovny slibuje, že střechu objektu začne v následujícím období využívat mnohem častěji. Do budoucna plánujeme, že bychom to prostředí ještě zútulnili, pořídili tam lehátka a využívalo by to více návštěvníků. Tento střešní prostor je návštěvníkům otevřen už od doby, kdy se knihovna ve Vonkově ulici otevřela. Na střeše mohou návštěvníci především relaxovat nebo si číst knihu na čerstvém vzduchu.